Já si myslím, že ty Švédáci, když to vezmeme v celku, tak jsou silnější než ten výběr Evropy. Dneska naši nehráli špatně a taky jim dělali problémy, a když to srovnáme s výkonem Kanady nebo s tou 23 včera proti Finům, tak já si myslím, že proti těmhle dobře, skvěle bruslícím manšaftům, který prostě s tím pokem umějí téměř vše, tak budou mít problémy, a to jsou silnější manšafty. Jako semifinále, anti, to bych ti bral, ale finále je moc. Nemají zatím velkou šanci, co teď Čukarov, šance pro Tatara a je to gól! Evropa postupuje do finále světového poháru. Tomáš Tatar, hrdinou okamžiku a obrovská radost v loži evropského týmu. Tahle unie funguje, 8 národů vyzve Kanadu v boji o světový pohár. No. Myslím, že sme zavreli ústa všetkým tým, čo nám vlastne nepriali, alebo čo si mysleli, že budeme outsideri, a dokázali sme sa dostať do toho finále.